Sútor! More! Čau. Čau, sútorisko, psisko. Ako sa máš? Dávaj si pozor. A presne to, čo robíš. Ja jsem milionář! Ja jsem milionář! Děti, pane Pitáku, ja jsem milionář! Doktore, pojď a plať! A plať! Dáme si na tlagidu. Gordon Blue, ne? Nastal! Můžu vstát dál! Ty máš peníze, si můžu dovolat! Nastal! Víš to, Ustělko? Zeptám se na otázku, budete boha? Ne, že taky naši pečení nevím, že máte. Doktore, naplať. Toto všechno, to je moje toto. Tihovací helmu. Jasné, že to moje, Kájo. Kájo, to znám, potřebuji rád, Kájo. Všetko je moje. Toto je Sútor! Video. Pozdrav Sútora. Čau Sútor. A necer. Zdochneš. Špina. Sútor? Si špina? Teď. A teď si vás koupím.